Já Hrabalová s Nikolou Tomanovou prohráli svůj zápas v deblu. Ten zápas byl docela podobný, oba se ty jste ztratili v závěru, jak jste to viděli? Tak Kristýno, začne. No tak v prvním setu jsme to celkem nezvládli, měli jsme 40-15 na 5-4 a já jsem tam pokazala docela nahranej volej, tak to byla asi chyba, no, velká. Já jsem pak dala debla, tak to byla taky chyba. Ještě se tam dal, vy už spolu hrát nějakou dobu, kdy jste se dali dohromady? Ve starších žácích, no to už bude nějakých pár let. Vás nerozhodí, kde jaká prohra, už jste se no, zvyklý. Tam se v roce 2015 jste vyhráli turnaj v Brně, teďka nedávno jste byli v Přerově ve finále. Jaké jste měli ambice třeba tady před turnajem v Olomouci v tom deblu? No, já jsem si to chtěla hlavně užít, a i určitě kiki a hrát co nejlépe. Jako šli jsme s tím do zápasu, že prostě budeme hrát naplno a bez nervu a budeme si to užívat. Jste třeba hodně známých? Nevím. Jako, jste se na nás přišli podívat, nebo no, určitě nás přišli podpořit. Vnímali jste to, že je to jako pozbuzení, nebo vás to spíš jako v hlavě trochu naťukávalo, že aby nebyla ostuda třeba před známými? Většinou to mývám tak, jako, že to beru, abych jako hrála dobře, že jsem nervózní, ale dneska to bylo v pohodě.